Tohle je jedna z nejkrásnějších turistických tras na světě a my se touhle legendární cestou zvanou Altavia 1 vydáme, abychom přešli celý italský Dolomity. Já jsem Dave a spolu s mýma kamarádama Bárou a Michalem nás čeká první několikadenní túra v životě. Jdeš s náma. Před sebou máme 120 km, půjdeme hodně, ale fakt hodně do kopce. Všechny věci si neseme na zádech a aby toho nebylo málo, máme na to jenom 6 dní. To by bylo v pohodě, kdybychom měli natrénováno, ale to taky nemáme. Jak se s jedním z našich největších dobrodružství poperem? Jsme na Lago di Braies, tady to celý začne. Až se někde ocitnete u Lago di Braies, tak jenom doporučuji jít z druhé strany. Tady je prostě milion lidí, tady není skoro nikdo. A nás tady čeká 900 metrů. Měl celou dobu chcát. Zatím se tomu vyhybáme, díky bohu. Protože ty výhledy jsou fakt nádherné už úplně od začátku. Mám za sebou asi 3 hodiny. A no, není to prdel. Ty kráso. Wow. Poslední část je chvilkou po pátý. Čekají nás ještě 2 výživní hodinky nejmíň. Asi nějakých 600 výškových metrů. Je to teda docela záhul, musím přiznat. A doufám, že tam dostihneme ještě dojít a postavit stán na nějakým rozumném místě. Tady je jezero. To asi není moc vidět, no. Teď už tak dobrou hodinku prší. Není to úplně příjemný. Zažili jsme fakt brutální noc, byla úplně extrémní zima. Troufnu si tvrdit, že třeba 0 stupňů. A vlastně včerejší etapa, tak poslední asi 3 hodiny fakt pršelo jenom. Pak naštěstí, když jsme stavili stán, tak už nepršelo, ale nebylo to úplně top. No a teďka už to vypadá, že bude modrá obloha, že si to užijeme. Takže druhý den. Takovýhle údolí jsou většinou za odměnu a tamhle nahoře pak je takový průsmyk, který musíme přejít a to už úplně za odměnu není, no.
Tady ty krpály dlouhý, to fakt bolí. Jsme šli asi hodinu tady do kopce, prošli jsme tady tím průsmykem. Teďka jdeme hodinu z kopce. Tak viděli jsme koně, krávy, sisla a teď tady premiéru má ovečka. Krásná. Tak kdo to tady jako poskládal? Teď si vařím vodu, dáme si jídlo a pak nás čeká posledních asi 3 hodiny putování a ještě asi 700 výškových metrů, takže nebude to zadarmo. Tohle stalo. Takovýhle panoramata. Úplně zase jiný svět. Tady zajímavý. Tady to je červený, ne? To doposud vůbec nebylo. Ještě hodinu půjdu do kopce. Už do půl hodiny asi jsem úplně mrtvej. Byl jsem vyslán výpravou jako scout, který tam dorazí do 19:30 a musím to stihnout, aby jsme prostě stihli objednat jídlo, tak makám jak blázen. Držte mi palce. Člověk vždycky bude tak 10 metrů, pak si musí oddychnout, trošku pobrečet, zanadávat a může jít dál. By the way, bez těch hulek se vůbec neleste, jakože to fakt je totální game changer, díky bohu za ně. Je 19:07, tamhle je Refugio. Dnešní den byl teda epický, strašně libový. Jakože to, co jsme viděli, wow. Tady je to naprosto top. Dostal jsem se takhle vysoko. Už tady svítí i sluníčko. A to jsou jako neskutečné věci, co tady vidím. Celý Dolomity na dlani. Během celé cesty budeš nejvíc šťastný, vždycky, když narazíš tady na tuhle věc. Je to Refugio. Čumce, kolik je tady fotografů, který to taky asi docela baví ten výhled. Jako nevím se, no. Wow. Ještě 40 jsme zbalili stán. Tohle jsou výhledy, úplně crazy. Tamhle už to hezky svítí. Jsme docela unavený, ale jsme ready na denní dávku kilometrů. Uvidíme, co nás dneska čeká. Tady jsme si dali snídani Refugio a jdeme dál.
šílený krpal. A tady to vypadá, že nějaká vyhlídka. Tamhle budou olympijské hry. První větší kopeček mám za sebou, dorazil jsem k jezeru. Zase to úplně předčilo mý očekávání, je to fakt nesmysl. Dokonce poprvé jdu dělat úplnou šílenost, jdu to takhle obejít, což je o pár metrů víc, než bych musel. Ukážu vám nějaký záběry, je to tady fakt nádherný. Okolo toho jezera je pár lidí, ale vlastně vůbec nejsou slyšet, je tady brutální ticho. Je docela vtipný, jak brutálně se tu střídají teploty. V noci mi byla extrémní zima, 3 vrstvy, kláda jak svině, teď chcípám srdečku o pár hodin později. Tohle jsou nejlepší místa, protože tady se rozloučí s jedním údolíčkem. Už máš nakoukaný a jdeš do druhého. Schválně nebudu natáčet to údolí, ale budu natáčet svoji reakci. Teď už vidím fakt poprvé. OK. Aha. Je i na vysokoškoláka moc těžký. Jau. Tak tohle tu máme teďka. Představoval, že to bude spíš takhle, no. Ty kilometry. To bude prostě na rovinu, občas do kopce, občas kopce. A tohle je 1% celé trasy. Co tady takhle nechodí? Máme za sebou takovýhle krásný údolí, zlehka z kopce jsme šli, nás čeká jenom pár vejškových metrů, díky bohu. A teď už je to spíš pohodička, no. Pořád to není ošklivý. Docela hustý přechod přes takovouhle bílou kamennou poušť. Trošičku něco jiného, ale když se poučíme. OK. Naprosto šílený je, že tady takhle jsme prošli, pak jsme šli podél tady téhle cesty. Tady jsme si dávali pití. S tímhle se loučíme, vcházíme takhle do lesa a zbývaly nám poslední 2 hodinky. Teďka to mělo být pohodových 800 výškových metrů a nějakých 1600 dolů. Bylo to zlo, jako 2 předchozí dny. Nechápu, jak se to stalo, najednou prostě ležím v refugiu a odpočívám a čeká mě sprcha po 3 dnech, po 60 kilometrech asi a... Je 8 hodin. My jsme startovali tamhle od dola
Začínáme tady tomhle standem klasickým Mordor výšlepem. Asi já nevím kolik metrů, snad 800-900. Taková obří sjezdovka to je. No a doufám, že se dostaneme co nejdál, protože mělo by je fakt hodně chcát. Když jsme dost unavený, tak uvidíme, no, jak to půjde. Dneska je to podle mě den, kdy se rozhodne, jestli to dáme nebo ne. A musím říct, že nejvíc jsem se bál, že mě budou trápit záda, protože mám posunutou jednu plochtínku, asi o 6 mm. A tak na to už docela dlouho cvičím, snažím se to nějak kompenzovat, ale tenhle ten jako heavy bagel k tomu úplně nepřispívá. To je těžký, nezdá se to, je to fakt těžký. Takže fakt si přeju, aby jsme to celý došli, protože bylo by to krásný a chci to celý vidět. To je crazy. Tady někde jsme spali, tohle celý jsme vyšli a teď jsme tady. Lanovka jenom pro náklad. Sem prostě hodí věci a díky tomu se my můžeme najíst pak. Díky bohu. Máme zase první refugio a pokračujeme dál. Další je za nějaký 4 hodiny. Co tam bude? Kamarádi, tohle to. Úplná bomba. Jako mám z toho chutí říct, že tohle je zase nejhezčí výhled, co jsme zatím viděli, ale teďka jdeme tudy a dneska zase šíno. Jsou vždycky zajímavý ty kontrasty, tohle je levá strana a pravá strana, úplně zelená, dole dokonce jezero. Levá takovýhle Mordor, bílej. Neuvěřitelný, že odsaď jdeme. Na čase se rozloučit tady s tím a jdeme zase na další level. Wow. Tohle není zase tak wow, jak všechno ostatní, ale tamhle vzadu, to je brutál. Mělo pršet, místo toho máme tohle. Strašně se mi líbí to, že je to tak pestrý. Fakt, člověk jde jednou přes bílý šutry, nějakou suť, po druhý jde přes zelenou pláň, po třetí jde takhle přes nějaký bažiny, potom jde přímo v lese. Je to fakt hrozně pestrý a člověka to nenudí, i když je to prostě jedna oblast, tak je to fakt hrozně různorodý.
pršet dneska skoro celý den. Teď na mě padá, tak já nevím, 2-3 kapky za minutu a je to pohoda. Rifugio Vasolar 45 minut. Rifugio Vasolar 30 minut. Ale ty vole, tak si tady dohodněte. Tak to už si děláš prdel. Tady je zase 45 minut a to jsem prostě šel minimálně 10 minut. Jako tohle začíná být docela zajímavý. Vám ukazuju to hezký, jak vám taky musím ukázat to trošku hnusnější. Je 42. Já mám za sebou asi 7 minut cesty. Zbalili jsme stan. Tady by the way, by ten stan byl ještě možná trošku lepší. V noci byla zase extrémní zima. Já mám na sobě 3 vrstvy nahoře, 2 dole, 2 ponožky, jsem ve spacáku a je mi strašná zima. Je to fakt něco, co jsem jakoby dost podcenil. Ale tak musím hrát prostě s tím, co je. Teďka nás čeká asi 20 kiláků a půjdeme do kopce asi 12 vejškových. Nemělo by to být nic hroznýho. A předposlední den, no. Tady takováhle bomba. Wow. Hořec mrvitý. Wow, tak to je podívaná. Já bych chtěl taky takhle běhat po horách, protože je nádhera. Loučíme se s dalším údolím a tady nás čeká něco novýho. Tak jo, uvidím to poprvé, až to tady překročím. Wow. Tak tohle byl dost ostrý začátek dne. Mám za sebou podle mě třeba 200-300 metrů vejškových, pak se kouknu na mapu. Fuj. Tipní je, že je teprve asi 7:45. Mám za sebou výkon, který většina lidí nedá za celý den. Teď jsem se koukal a jsme 1830 metrů nad mořem. A já tam někde dále slyším krávy. Jakože na těch pastvinách a někde, jako mě tolik nepřekvapuje, ale tady docela jo, protože jako tady je to dost nehostinný a nevypadá to, že by tady byla úplně nějaká louka. Tenhle ranní úsek, která by mě vůbec nechutnal. Tak ukaž. Wow, sluníčko, pojď. Yes. Ty kráso. Pojďte. Takovýhle. Krásná ta města. Wow. Mě čeká trošku sešupu. Teď mě čeká sešup a jídlo. Refugio. Yes.
někdy má člověk pocit, že už jako nebude ani kilometr. Teď mi to třeba jde úplně skvěle. Na začátku při tom stoupání to nebylo úplně příjemný, teďka je to úplná pohodička. Tak to je mazec, tady je skoro jenom les. Silnice je fajn, po tolika krocích třeba na těch šílených površích. Wow. Se na to teďka nezakřiknu, ale ten 5. den je jako jednoznačně nejlehčí, nejpohodovější a díky bohu za to. Mě hrozně zajímá, co to je, asi to bude Refugio, jako to dává největší smysl, možná nějaký bivak, ale fakt mě zajímá, co to je. V nějakém videu jsem viděl, že ta cesta prej není úplně dobře značená, tak s tím bych úplně nesouhlasil, protože je to značený jako dost dobře, pokud nejsi úplný trouba, tak se tu nestratíš. Nestratil jsem se tu ani já, protože jsem se 2krát ztratil u sebe doma. Tady je takovýhle krásný pítko. Skoro mě to jako láká si do toho vlízt na chvíli, ale budu hodnej a ohleduplnej vůči ostatním lidem. No a pak tady je tohle, z toho jsem objevil. Tady se dá normálně spát. To je masakr. Tady normálně trouba. To je normálně i plyn. Wow. Svěrky, zapalovač. Wow. To je. Komnata nejvyšší potřeby, tak tohle to je ono. Pecka. Že teďka někdy jsem překročil hranici 100 km. 100 km za 5 dní. To jsem nikdy v životě nedal. Takže jsem extrémně happy a doufám, že už to zítra doklepem, no. Yes, 5 minut. Za 20 metrů budete v cíli. Fuj, máme tu den čestý, den posledních asi 18 km. A nejhorší bude sestup dolů 2200 metrů z kopce. Ale vypadá to, že počasí bude fajn. A jdeme do cíle, no. Co na to dáme? Brutální výhled, brutální kopec. Klasika. To nebudu lhát, cítím se jak neskutečná mašina, když nebylo ještě ani 9 a já už jsem si dokázal, že jsem dostatečně schopný na to, abych zdolal takovouhle horu. Je to nahoře, bude nejvyšší bod dneska a pak už půjdeme jenom dolů.
Tady se nám zase otevře nový výhled, tak se zvědavej, co to bude. Tohle asi poslední. Co uvidíme. Altavia 1 se dá samozřejmě jít i opačným směrem. No a tady ta část, tak to bude podle mě úplný peklo, protože to bude nějakých 2200 metrů výškových nahoru. Hned na začátek, první den. To by mi úplně nechutnalo. Takže lepší je vyrážet od Lagody Brás, jako jsme to udělali my, podle mě. Minimálně pokud nejste tak vyskvělí. Tamhle dole už vidíme Refugio, první. Yes! Poslední kopec tohohle výletu. Vlastně jsem rád, že nejdu z kopce, no. Ale ještě určitě půjdu, ale ještě hodně půjdu. To je krásný bukový les, jo. Sadím se, že kdyby moje kolena mohly mluvit, tak se mnou nemluví. Z dálky vypadalo, že tady mají Wi-Fi, nic normální. Ani jsem se nespotil a jsem tu. Poslední kopeček a teď už jenom cesta dolů. Vypadá to, že to zvládnem, což je úžasný. Napadl mě takový nápad, že vezmeme sebou tohleto, zbývalo to 27 fotek. Řekli jsme si, že každý z nás může vybrat jeden moment, který vyfotí a těch zbylých 24 fotek vždycky uděláme tak, že prostě vezmeme nějakýho random kolem jdoucího a toho poprosíme o to, aby nám udělal fotku. Na začátku to bylo tak, že jsme prostě na hezkých místech se nechali vyfotit a stáli jsme tam jak tvrdý i. Pak jsme už trošku říkali, že to je trapný, tak jsme na každém místě se snažili vymyslet něco trošku jiného, zajímavého. A bylo to fakt prdel. A já už vidím další zastávku. Tohle je fakt vždycky pohled, který chceš vidět. Jak je Altavia 1 náročná? Podle mě my jsme úplně brutálně podcenili to, že když to jdeš za 6 dní, tak je to extrémní záhul, pokud nejsi zvyklý na to mít na sebe báglo, prostě chodit v horách. Bylo to docela crazy, ale prostě jeden z nejlepších zážitků. Dolomity jsou úplně neskutečný, je to tady fakt nádherný. Vždycky člověk prostě zajde za zatáčku a může se prostě posrat z toho, jak je to krásný. A fakt jsem rád za to, že jsme to hecli, strašně moc mě to zocelilo, batěch už na zádech skoro necítím, takže fakt pecká 10 z 10, jako těžko tomu něco vyčíst. Jediný co, tak možná si příště zbalím trošku teplejší spacák. Madeira vibes. Poslední část cesty. To prověřuje naše schopnosti. Yes! Hotovo. Zvládli jsme to. Mazec, nemohlo by to podle mě končit na lepším místě než takovou silnici. Fakt romantické.